Co je to chlorela? Chlorela je sušená sladkovodní řasa. Je vylisovaná do formy tablet bez jakýchkoliv aditiv a používá se prostě tak, že ji člověk dá do pusy, rozkouše a zapije vodou. A je fantastická v tom, že je to nejbohatší zdroj chlorofilu na světě. A chlorofil, jak víme, tak není jenom dezodorační, hojí rány, odhání parazity, ale je taky základním stavebním kamenem třeba naší krve, která má uprostředka železo, když to skoro stejná molekula chlorofilu má uprostředka hořčík, takže když se ta molekula se skupí kolem železa, tak je z ní naše krev. A je zásadotvorná, pH má někde kolem naší krve, má úplně neuvěřitelnou věc, která se jmenuje Chlorella Growth Factor, což je něco, co podporuje náš mikrobiom, který je novým orgánem zodpovědným za obrovskou spoustu věcí v našem těle. A ta chlorela taky má třeba sporoplein, protože má buněčnou stěnu, zhruba stejně velkou jako buněčné jádro. Máme takovou speciální technologii, ve který zpřístupníme ty všechny živiny vevnitř, ale ta vláknina je vrstva a sporoplein v té prostřední vrstvě na sebe navazuje těžké kovy toxiny a vytahuje je z těla. A je to absolutně fantastický, praktický doplněk. Obsahuje chlorelin, to je věc, která je protizánětlivá, přírodní antibiotikum, takže přirozeně podporuje imunitu. Je v ní tryptofan, ze kterého si tělo vyrábí serotonin a melatonin, hormon štěstí a hormon klidu, takže se chlorela strašně dobře usíná. Je to něco, co v těle všeobecně vyživuje a zároveň čistí a hojí. Takže je to takový jako potravinový základ pro nás.